Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady jsem já, David. A my si zahrajeme hru Hill Climber Ranking. Hill Climber Ranking. A je to vlastně hra, jsou to autíčka, že tam máte různé auta, já vám ukážu. Tady je Jeep, skútr, tady možná vidíte. Ježiš, Super Jeep, motorka, závodní auto, Monster Truck, tady je ještě nějaký Jeep, tank, taková jednokolka a tady už je nejlepší auto v této hře, Formule. Tak. A my vlastně můžeme začít už. Tady vidíte, jsou to prostě závody, že tam závodíte s autíčkama. No, nemusí to být ten auta, může to být ten tank, může to být ta formule, může to být ten skútr, to je jednokolka. Pojď Santo. Jmenuje se Sandy, tak můžu říkat Santo. Tak, aspoň druhý. To je druhý závod. Procent mám. A taky to mám v nabíječce. Tak byl jsem docela první. Pardon. Čtvrtý. Pojď, jsem třetí. Ty zasraný Charlie, já ti musím předjet. Jo, jsem druhý. Jo, já jsem... Gosh. Ježiš, tak o tolik setin. O 44, já jsem myslel, že to bude tak na 3 setiny. 12 diamantů se otevřu. Takže vylepším si tohle a tohle. Ta raketa mi vlastně ničem nepomohla. Asi dám to, co jsem měl. Nevím, co ta raketa dělá. Ježiš, nevyletěla kšotovka. No, tady je ta moje kšotovka. To bylo husté, kdyby prostě ona letěla. A já by jsem jel a ta kšotovka by mi přistála přímo na hlavu. To bylo husté. Já vlastně tuto hru natáčím poprvé, ale už ji mám stáhlou podruhé, takže už mi hodně dobře jde. Tak. Počkáme na tam ty dva. Tak, já jsem pořád jakoby
jako celkově jsem pořád první. Ten s nima mě ani nejsou schopni dohnat. Tak lidi, uděláme stříbrnou a už skončíme videem. Zavodím jenom s jedním. Jo, to tam byl. Ty vole, já nad ním vyhraju. Doufám, že jo. Ty vole, já vyhraju. Já vyhraju nad Super Jeepem. Jo. Já vyhraju. Pojď. To dáš. Jo, lidi, vyhrál jsem. Jo, to je takhle, jo. Ještě prostě nevím, kolik ještě s ním budu mít závodu. Prosím, ať vyhraju i teďka. Mám vlastně náskok 1-0, že je úplně v klídku. A teď to není v klídku, teď to musím předjet. Jo! Je, ještě poslední, ale já už jsem to vyhrál, protože ještě poslední za... Ježišmarja, on se nebrzdil. Ale tohle se mi u Super Jeepu nikdy nestalo, že bych předjel Super Jeep a 3krát na ním vyhrál. 3krát za sebou. Jo, takže jasné, že to vyhraju. A i kdybych to nevyhrál, tak prostě vyhraju to, jakoby. Protože už by to bylo stejně 2-1 pro mě. No 3-0 jsem vyhrál. Jo. Jo, lidi, máme bronzovou. Takže lidi, já se s váma v tomto videu loučím, bohužel už musím. Já doufám, že se ještě někdy uvidíme. Já budu natáčet spoustu dalších videí, takže se můžete těšit. A nazdar.